pánové, v tuto chvíli přichází do rohu červeného Konstantine Jangavadze. Tak do rohu červeného přichází... Samozřejmě rádi vyslechneme i tu druhou, která bude patřit borci, který dorazí v tomto duelu do rohu modrého. Dámy a pánové, přichází Milan Čapagano. Že za malý okamžik startuje souboj s pořadovým číslem 2. Ještě předtím opět krátká vizitka obou boxerů. Tak tedy znovu, roh červený, dámy a pánové. V něm právě teď reprezentant Gruzie. Je mu 24 let. V profiringu debutoval v roce 2018 a jeho aktuální skóre zní 7 vítězství, 39 porážek a 4 remízy. To je Konstantine Kote Jangavadze! No a proti němu borec v rohu modrém, borec, kterému jste vytvořili doslova do písmene domácí prostředí při té nástupovce, a aby taky ne. Je to rodák z Brna, dámy a pánové, je mu 30 let, jsou to 2 roky, co se objevil v profiringu a jeho aktuální skóre zní 5 vítězství, 4 porážky a 3 remízy. To všechno je Milan Čapaganoška! Čeká na souboj vypsaný na 4x3 minuty. Souboj, který bude jako ringový rozhodčí řídit pan Josef Durej. Dámy a pánové, užijte si to. Tak my jsme připraveni. Ring volný pro první kolo. Milan Ganoška, 30-letý borec. V otočeném gardu. Nothing's a new kid, huh?
Tak zatím oba borci docela pohodlivý. Tam panu pěkný sporek od čaty. Tak Milan zatím pěkně využívá své výšky, rozpětí svých rukou a drží si Konstantina pěkně na dálku. Ten bude muset začít zkracovat vzdálenost a možná třeba i začít od nějakých spotků a propracovat se blíž k Milanovi Ganoškovi. Tak Konstantin teď pěkně zkrátil vzdálenost, vysypal tam kombinaci, ale Milan Ganoška krásně pokryl ve dvojitém krytu. Máme tu závěr prvního kola. Tak a první gol za námi. První kolo nebylo až tak bohaté na údery, ale na pohyb rozhodně. A Milan se to tam krásně pohlídal, udržel se Konstantina na dálku. Nedal moc prostoru se přiblížit. A myslím si, že to bude i nějaká taková taktika Milana Ganošky do dalších kol. Protože by byla velká škoda nevyužít té výškové převahy, kterou má. Coach is out a my jsme připraveni do druhého kola. A my jdeme do druhého kola. Konstantin se snaží zkracovat vzdálenost, zatlačil Milana pěkně do provazu, ale ten z nich rychle vyplul. Se Konstantin snažil Milana zatlačit do rohu a kombinovat, ale Milan zatím krásně pokryl. Teď nádherný spodek od Milana Čapy Ganošky. Tak chtěl jsem říct, že za mě možná trochu zbytečně Milan Ganoška pouští Konstantina k tělu, ale teď
Naopak krásně jednotlivými rychlými údery si ho drží na další vzdálenost. Krásně tam Milan Konstantina otravuje tou přední rukou. Jsou to úplně lehké údery, které ale Konstantinovi znemožňují přes tu přední ruku přejít a dostat se na krátkou vzdálenost. O, teď ale krásný čistý hák od Konstantina. Máme tu závěr kola. Konec druhého kola. Za mě druhé kolo putuje do brněnského modrého rohu. Uvidíme, jestli uvidí stejně i rozhodčí. Tak Milan zatím pěkně pohyblivý, škoda těch momentů, kdy neudrží Konstantina na dálku a pustí si ho zbytečně k tělu a dá mu prostor tam pracovat. Ale v momentě, kdy vytáhne ty dlouhé ruce a drží se Konstantina od těla, tak ten tam nemá nejmenší šanci ho ničím ohrozit. Coach out. Coach is out a jdeme do třetího kola. Dvě kola za náma, jdeme do třetího. Tvrdá kombinace od Konstantina, všiml jsem se tam jednoho zadního háku, který tam Milanovi Ganoškovi prošel. A Milan teď krásně kombinuje spodek vrch. Tak Konstantin teď moc pěkně zkracuje tu vzdálenost a dostává se na blízko k Milanovi Ganoškovi. Otázka fyzické kondice a jak dlouho mu to tenhle tlak vydrží. Ale zatím to je přesně jsou ty momenty, kdy úder pod pás. Tak a chtěla jsem říct, že to jsou ty momenty, kdy Milan Ganoška je lehce v úzký, když má Konstantina hodně na blízku. A to je pěkná kombinace sporek vrch od Milana Ganošky. Dawaj, Dana,
Závěr kola. Tak ještě tam prošlo pár čistých úderů na obě strany. Tak. Hezké koukatelné kolo, za mě trošku škoda, že to Milan Ganoška nejede víc na tu jistotu a nedrží si Konstantina od těla, protože ve chvíli, kdy si ho k tomu tělu pustí, tak ztratí tu svou pohyblivost. A je tam Milan trošku statečtější a zbytečně inkasuje údery. Když to držo drží na dálku, pinkne jeden, dva údery a zase si uteče, je tam hodně pohyblivý, tak to je něco, co mu to kolo zaručeně vyhraje. Uvidíme, s čím půjde do dalšího kola. Coach Saud. No a i ve druhém dnešním zápase se dostáváme do posledního. A my jdeme do posledního vypsaného kola, do čtvrtého kola. Poslední tři minuty před námi. Tak Konstantin hned začíná tlakem. Milan pěkně odpovídá. Krásný zvedák od Milana Ganošky. Tak teď to přesně to, o čem mluvím, že teď je Čapa pěkně pohyblivý, tancuje kolem soupeře a trefuje tam čisté údery. Tak teď tvrdé háky o Konstantina. Tak z obou dvou slyšíme, že ženou borce dopředu, chtějí po nich kombinace více úderů. Tak opět tvrdý hák od Konstantina. Tak oba borci začínají být lehce unavení. Ale se vidíme srdíčko na obou stranách. Oba dva se snaží to poslední kolo urvat ve svůj prospěch. Máme tu závěr kola. Krásná práce z ústupu od Milana Ganošky. Tak máme tu závěr zápasu. No, já jsem upřímně sama zvědavá, jak tohle rozhodčí ohodnotí, protože si myslím, že je to možná i klidně další zápas, kterému by slušela remíza. Ale možná se... No těžko říct, Milan Ganoška tam měl krásné to první, druhé kolo, kdy si držel Konstantina celkem na dálku a pěkně ho tam trefoval, ale od takové té druhé poloviny druhého kola Konstantin
zkrátil pěkně vzdálenost a byl schopný tam Milanovi zatopit. Poslední kolo bylo famózní na obou stranách. No. Počkáme si na verdikt rozhodčích. Pánové, já doufám, že se s náma od začátku skvěle bavíte, protože musím konstatovat, že i druhý duel dnešního gala večera, který jsme na hlavní kartě viděli, měl, jak se říká, koule, měl všechno. Byl to boj, ve kterém si oba dva borci nic nedarovali a znovu jsme absolvovali všechna vypsaná kola. Takže znovu to bylo na bodových rozhodčích a ti se nakonec rozhodli, že v tomto souboji vyhrává roh modrý Milan Čapa Ganuška. Tak výborný výkon od obou borců. Milanovi gratulujeme, že jste dal další výhru. První duel skončil dnes večer u bodových rozhodčí remízou. V tom druhém krásný bojovný výkon.